Dobré odpoledne nebo dobrý večer. Tohle začíná týden vědy a dnešní přednáška bude o vodě. Tady tohle ten slide jsem tam musel dát na úvod, já jsem si připravil takovýhle, ale je tam úplně to samý. To znamená, název té přednášky je sladká nebo kovová, dva příběhy o vodě, doufejme s dobrým koncem, to uvidíme. A já se pokusím začít trošku ze široka. Klidně mě přerušujte během té přednášky, když něco bude nejasné, nebo naopak, když to bude úplně triviální, tak řekněte přeskoč dva slajdy a já je přeskočím. Je to na vás, můžeme si to tak jako nějak zorganizovat, tu přednášku. Takže já začnu trošičku ze široka, začnu o vodě povídat a pak to maličko zúžím na dva příběhy, které se týkají naší práce a trošičku je to teda naše práce mimo pracovní dobu, ale k tomu se dostaneme. Takže takové triviální sdělení, že voda je s námi od počátku světa a je to nejdůležitější substance, která je kolem nás, tvoří 70% našich těl. Takže samozřejmě tím, jak naše civilizace už od začátku s tou vodou nějak pracovala, tak se kolem ní vytváří také spousta takových příběhů nebo mýtů. A některé ty mýty bych řekl, že jsou velmi tvůrčí a mohou nás nějak inspirovat a některé ty mýty třeba jsou méně tvůrčí a méně nás inspirují. Tak já jsem vybral takové dva z každý jeden z každé z těch kategorií. Mě třeba ten mýtus, který mě velmi inspiruje, protože jsem sám trošku malovinař, tak je mýtus o proměně vody na víno, jak to bylo uděláno na té svatbě v Káni Galilejské. Prostě představte si, jestli na svatbě, taky jsem to zažil, protože, no dobře, tady vidím svoji dceru, prostě byla nějaká svatba a měl jsem na starosti víno a člověk musí se nejvíc starat o to, aby to víno nedošlo, že? Protože když víno dojde během té svatby, tak to je největší průšvih. No a pak tenhle borec říkal, no OK, tak když vám došlo víno, tak přineste nějakou vodu a já z toho to víno udělám. A já se nechci tady pouštět dneska do té chemie kolem toho, to myslím, že není inspirující, ale pár věcí tam inspirujících je. Jedna je, že třeba takové ponaučení, že když je nějaký průšvih, tak se většinou dá nějak vyřešit. A druhý, co se mi na tom líbí, je, že já si představuji, že to víno, které se tady vyrobilo, že to bylo to, jako to nejlepší na té svatbě. Že normálně na svatbách se dává nejdřív to dobré víno, že jo, a když už ty hosté jsou patřičně unavení, tak se dají ty horší a horší, takový to pro pražáky a tak. A tady to bylo přesně naopak, že jo, tady prostě to nejlepší víno přišlo naopak nakonec. A je to takový to, že můžeme vždycky očekávat, že nemusí to nejhorší přijít nakonec, někdy může přijít něco lepšího. Tak to je takový hezký inspirující mýtus, pokud nebudeme se moc vrtat do té chemie. Takový mýtus, který mě už připadá třeba méně inspirující, je takový ten mýtus, co se používá při propagaci homeopatie, kdy se říká, že fungování homeopatie je založeno na tom, že voda má dlouhodobou paměť a byť třeba v tom homeopatickém preparátu už ta molekula není, protože je to řádně naředěné, tak se tam nějak otiskla a ten otisk může mít nějaký terapeutický účinek. Tak my jsme se tím docela zabývali a třeba jsme se ptali, jak dlouho se může ve vodě nějaký otisk nějaké molekuly zachovat. Tak tomu vám pustím nějaké video. Tohle je z našich simulací. A je to vlastně simulace vodného roztoku nějaké soli, tohle je třeba mravenčan sodný. A tady vidíte, jak asi to v té kapalné vodě vypadá. A ještě jsem vám to trošku zpomalil, protože to video jako v životě těch molekul uběhlo asi několik nanosekund, to znamená řekněme několik tisícin miliontin vteřiny. Ono, kdybych vám to pustil v reálném čase, tak si to tak neužijeme, takže jsem to trošku hodně zpomalil, ale i tak to vypadá, že ta voda je poměrně hebitá, chcete-li. Že prostě představa, že nějaká molekula, nějaká látka se v té vodě otiskne a že ten otisk tam vydrží tak dlouho, že půjdete do lékárny a koupíte si to a ještě to požijete, asi není úplně inspirující, abych to takhle řekl. Na druhou stranu, nic proti placebu, že když má člověk nějaké drobné obtíže jako píchání v zádech, tak není problém použít nějaké placebo, pokud člověk ví, že to je placebo v ideálním případě. Takže pokud se dohodneme na tom, že homeopatie je placebo, tak si klidně jako proč ji neprodávat a nakonec ty vedlejší účinky pak tam jsou docela malý. Takže tam mně připadá, že jediná vada je v tom, že když se používá nějaké pseudovědecké vysvětlení, aby se třeba zvýšily tržby nebo tak. Tak to je jen takový jako maličká úvodní vsuvka. Tak pojďme se bavit o vodě. Takže já udělám takové maličké středoškolské nebo opakování ze základní školy, jak vlastně voda vypadá. A asi všichni víte, že všichni víme, že ta molekula vody je vlastně strašně jednoduchá. Takže celé to je o tom,
jak vznikají mýty a takové složité představy o nějaké látce, která je složena vlastně z tak hrozně jednoduchých molekul. Že? H2O, co může být? Může být něco jednoduššího, ale zase tak složité to není. Jeden atom kyslíku, dva atomy vodíku, všichni si ještě asi pamatujeme tu lomenou strukturu, tady zhruba nějakých v plynné fázi 109 stupňů, v kapalné třeba 105 stupňů úhel. A co je strašně důležité, ta molekula je polární, to znamená, ten kyslík je formálně nabitý záporně, nese si asi jeden záporný náboj jednoho elektronu, zatímco ty vodíky jsou kladně nabité, nesou si zhruba polovinu elektronu kladného, takže dohromady ta molekula je neutrální. Takže taková ta představa, že ta lomená struktura je taková ta nejnaivnější představa, je to trošičku složitější, protože ta molekula není planární, ale je vlastně třídimenzionální, a to proto, že kromě těch dvou vodíků na tom kyslíku jsou také tady ty dvě kuličky, to je zase schematicky znázorněno, ale jsou to volné elektronové páry a ty nesou ten záporný náboj. Takže je to vlastně taková třídimenzionální pyramidální struktura, takže jsem tady si namaloval nebo vzal si fotku egyptské pyramidy, ale to není úplně přesné, protože egyptská pyramida je čtyřboký jehlan, ta vodní molekula je trojboký jehlan čtyřstěn, čili asi ten správný obrázek by byl tady. No a protože každá ta molekula vody vlastně má ty dva pozitivní konce, tak na ty může nalákat další dvě molekuly vody tím koncem kyslíku a zase má ty dva negativní konce, tak může nalákat další dvě molekuly vody z té strany vodíku a tím se vlastně vytváří celá ta složitá struktura vody. Či poměrně jednoduchá stavební molekula a může vytvořit poměrně složité struktury. Takže v principu my bychom si mohli vzít molekuly vody a přidávat jednu po druhé, až bychom postupně od molekul vody se dostali tady třeba do té kapalné vody, kterou máme tady v té lahvi. Samozřejmě by nám to chvilku trvalo, protože tady těch molekul vody bude třeba 10 na 24, 10 na 25, takže pokud by se to dělali molekulu po molekule, tak tady budeme celý týden vědy a možná ještě déle, ale uděláme si aspoň ten začátek, takže když máme dvě molekuly vody, tak vytvoří to, čemu se říká vodní dimer. A tady vidíte to párování mezi pozitivně nabitým vodíkem jedné molekuly a záporně nabitým kyslíkem druhé molekuly, že plus přitahuje minus. A tady to tečkované, to, co znázorňujeme zde, to je ta vodíková vazba, která drží ty molekuly vody pohromadě. Není to chemická vazba, ale je to poměrně silná interakce, která umožní to, že třeba při pokojové teplotě voda je v kapalném stavu. Kdežto, kdybychom vzali nějakou podobnou molekulu podobné hmotnosti, jako třeba metan, tak ten bude plynný, protože právě nevytváří ty vodíkovské vazby. Budeme-li skládat ty molekuly vody dohromady a budeme vlastně splňovat ty pravidla, která tam platí, to znamená, že plus přitahuje minus a každá ta molekula vody nakonec může mít až čtyři partnery, tak v tom ideálním stavu, když se ty čtyři partneři takhle pospojují, tak se vytvoří skupenství pevné, vytvoří se to, co známe jako led, takové krásné ledové krystalky, nebo to, co čemu říkám hokejový led, prostě to, na čem bruslíme, tak ten je vytvořen právě z molekul vody, které mají tu tetrahedrální strukturu a každá molekula vody je ideálně navázána na další čtyři molekuly vody. Pokud budeme ten systém, mimochodem těch ledů je více, když budeme ten systém dále schlazovat a stlačovat, tak můžou vzniknout i jiné ledy a ty jsou poměrně exotické, ty se v přírodě nevyskytují. Co se ale v přírodě vyskytuje, když půjdeme s teplotou nad 0 stupňů Celsia, tak se dostaneme do takzvaného trojného bodu a pak můžeme mít vlastně všechny tři skupenství, pevné led, kapalné vodu a nebo při nižších tlacích i vodní páru. Takže to bude vypadat jako v nějaké té čajové konvici, akorát abych to měl tady na tom obrázku správně, taky musím otočit. Ta kapalná fáze je tady nahoře a ta plynná je tady dole. A až se dostaneme tady do toho kritického bodu, kdy už nelze rozeznat kapalnou od plynné fáze. Takže poměrně jednoduchá molekula a jednoduchá pravidla párování nám vytvoří docela složitý fázový diagram vlastně se celou sadou skupenství. Tak, takže to je tak, to bylo takové rychlé opáčko, jak vypadá voda. A teď se pustím do toho prvního příběhu. Takže já se taky napiju na té vody. A pustím se do toho prvního příběhu, který mám pro vás. A to je příběh, který se bude týkat těžké vody a její sladké chuti. Takže než se do toho pustíme, tak si zase musíme udělat také malé opáčko, co to je těžká voda. Takže rychlokurs těžké vody, D2O. Takže těžká voda je voda, která je vytvořena ne z toho nejčastěji se vyskytujícího izotopu vodíku H, ale z dalšího stabilního izotopu D nebo 2H. To znamená, to je izotop vodíku, který má jeden proton a jeden neutron. Ten normální izotop vodíku má jenom jeden proton. Tak, říkám, že to je stabilní a
přírodě se normálně vyskytující izotop a ten poměr, když vemu tady tu vodu z té lahve, tak zhruba na 6000 H je tam jedno D. To je zhruba ten proměr, jaký se vyskytuje. Takže když si vememe, když jsem tohle já a podsaď jsem teda plný vody, 70%, tak zhruba špička mého malíčku bude plná toho těžkého izotopu, tam mám těžkou vodu. Takže je to poměrně málo, ale není to zase úplně zanedbatelné. Asi tolik na těžké vody mám ve svém těle. A ty izotopy, které tam mám tedy ve svém těle, bude H2O, bude tam D2O a potom ten smíšený izotop, kdy jeden ten vodík je vyměněný, druhý ne, to znáte, ten izotop HDO. Tak to jsou tři stabilní izotopy, které mám ve svém těle. Existují ještě další stabilní izotopy, protože nejenom vodík má stabilní izotopy, ale i kyslík má dva stabilní izotopy. Ten normální 16, který se běžně vyskytuje, a pak ještě izotop 18, který má o dva neutrony více. Takže v principu lze připravit 6 stabilních izotopů vody. Čili H2O16, D2O16, HDO16 a to samé ještě s tím O18. Docela zajímavé si udělat takovou jako finanční rozvahu, kolik ty různé izotopy stojí. Takže víte, že jako litr vody není jako tak jako zásadně finanční jako problém si pořídit. Když půjdete do samoobsluhy, tak řekněme, že litr nějaké kyselky nebo něčeho, nějaké vody bude stát něco kolem třeba 20 korun. Takže když to budeme počítat v dolarech, tak řekněme, že litr normální vody stojí 1 dolar. Když si půjdete koupit litr těžké vody, tak zaplatíte něco kolem $1000. Zhruba je to dolar za mililitr. Takže je to asi 1000x dražší. To znamená, jako, už to není úplně levný, už to není, že bych si to vzal jako do bandasky, ale jako dá se to koupit. Takže tohle mě bude stát asi něco kolem $100. Na to česká věda má, dá se to pořídit. A dá se to i třeba demonstrovat a ukázat. Takže v jedné z těch zkumavek, jedna z těch zkumavek je normální voda, v jedné je těžká voda, já vám neřeknu, která je která, ale pak se k tomu dostaneme. Takže tohle zhruba, to bude takových $5 zhruba. No. Taky jsme si hráli s tím dalším izotopem H2O18 a D2O18. Tam už je to teda trošku horší, protože ten izotop O18 je hodně vzácný, takže mililitr té vody H2O18 stojí asi $500. Takže pro srovnání je to dražší než zlato. Ale taky jsme si s tím hráli. Tak, jaké jsou rozdíly mezi lehkou a těžkou vodou? Tak ten triviální rozdíl je, už jsem to řekl, jedna je lehká, druhá je těžká. Molekulová hmotnost normální vody, že jo, H má 1, takže 2x1, O je 16, takže 2x1 plus 16 je 18. Těžká voda, D má 2, takže 2x2 jsou 4, plus 16 je 20, čili ten poměr hmotnosti těžká ku lehká je 20 ku 18, čili zhruba o 10% je těžší. Čili kdybych vzal stejný objem lehké a těžké vody a dal to na váhu, tak ta těžká jedna z nich bude těžší. V ruce to skoro nepoznám, ale na váhy by nám to jako řekli. No a v principu to by měl být vlastně veškerý rozdíl, který mezi nimi je. Protože jak se učíme ve škole, tak izotopy mají ty samé chemické vlastnosti. O chemických vlastnosti prvků rozhodují jenom elektrony a protony. Ty mají stejně. Neutrony jsou neutrální, nerozhodují, nepodílejí se na chemii, pouze přidávají molekulovou hmotnost. Takže to by mělo být všechno. Ta těžká voda by měla být těžší. Ale není to tak. Ty vody nejsou úplně stejný. Například jsou tam malé, ty rozdíly jsou malé, ale jsou tam malý rozdíl v bodu tání. Víme, že normální voda taje při 0 stupních Celsia, těžká voda taje až při 3 stupních Celsia. Což se dá třeba mimochodem použít velice pěkné demonstraci, když si vezmete vodu schlazenou někde kolem třeba 1 stupně Celsia a uděláte si kostku ledu z těžké vody, tak nejen, že ta kostka ledu neroztaje, ona tam bude stabilní, ale ještě protože to je těžká voda, tak půjde ke dnu. Takže je taková hezká demonstrace, že ne vždy musí led plavat na vodě. Ale to jsem trošku jako ujel. Bod varu, víme, že lehká voda 100 stupňů, těžká voda 101 stupňů. Celé nám to říká, že to maličko posunuté, že ta těžká voda spolu drží ty molekuly trošičku lépe než ta lehké vodě. Je taky viskóznější, to zase skoro je to poznat, je to tak jako na hranici, co člověk pozná pouhým okem. Není to viskózní jako med, ale je zhruba o 20% viskóznější těžká voda než lehká voda. Je tam malý rozdíl v pH, víme, že pH normální vody neutrální je 7, PD, té těžké vody, asi 7,4. Mimochodem takovou malou změnu nepoznáte. Když jsem říkal, že neutrální pH voda má pH 7, ale když vezmeme vodu a dáme ji do otevřené nádoby, takže si může vyměňovat
plyny, to znamená třeba oxid uhličitý se vzduchem a oxid uhličitý tam vytvoří kyselinu uhličitou, tak to změní pH asi o 1,5, to bude mít potom pH nějakých 5,5. A to vlastně na chuti nepoznáme, takže taková malá změna se nedá poznat jako nějakými smysly. No a čím to je? Čím to je, když teda ve škole se učíme, že izotopy neovlivňují chemické vlastnosti, je to dané kvantovými jevy. Prostě ta lehká voda, protože lehká vodík je lehké jádro, tak se chová o něco více kvantově než těžká voda. Tak co tím myslím? Tohle je tak asi jako nejdál, kam dojdu v té chemii, takže buďte se mnou a kdybyste se ztratili, tak když tak mě volejte. V podstatě ta představa je, a to víme už od 20. let 20. století, že atomy se úplně nechovají jako ty kuličky, jak to máme v těch modelech, jo? A samozřejmě kyslík není červený, to si jenom tak jako zobrazujeme. Ale představujeme si, že ta molekula vody jsou ty tři kuličky s těma dvěma tyčkama. Ona je to do velké míry pravda, není to úplně přesně pravda. A zvlášť to není pravda pro lehká jádra jako vodík. A ta kvantová mechanika nám říká, že ty jádra se spíš chovají jako takové delokalizované vlny. A když se teda vytvoří ta vodíkovská vazba, tak ten vodík, který tvoří tu vodíkovskou vazbu, tak se delokalizuje jednak podél té vodíkové vazby, což se dá ukázat, že vede k zpevnění té vodíkové vazby, ale zároveň se delokalizuje jakoby na kolmo k té vodíkové vazbě a tím ji zeslabuje. Takže jsou tam dva protichůdné efekty, tohle vede k zpevnění vodíkovské vazby, tohle k zeslabení a dá se ukázat, že tenhle ten efekt je o něco silnější než tenhle, takže ta lehčí, ta kvantovější voda, což je normální voda, ta má lehký vodík, tak je o něco méně ty molekuly drží pohromadě než ta těžká voda. A proto má o něco nižší bod tání, bod varu a je vlastně méně viskózní, méně drží pohromadě. Je to malý rozdíl, ale je to měřitelný rozdíl. Takže ve výsledku je těžká voda o něco více taková tuhá, chcete-li, než lehká voda. A to také platí pro rozpuštěné biomolekuly. Když dáte, já se k tomu ještě dostanu, když dáte třeba bílkovinu, rozpustíte v lehké a v těžké vodě. Chovají se podobně, ale ta bílkovina v té těžké vodě bude taková jako tuší, prostě bude se méně hýbat. O něco, o 10% zhruba. Tak, trošku z historie těžké vody. Ta historie je docela zajímavá. Těžká voda byla izolována na konci 20. let nezávisle dvěma věci. Harold Urey, ten za to dostal Nobelovu cenu, a Gilbert Lewis, ten za to nedostal Nobelovu cenu a potom v roce 1946 spáchal sebevraždu. Nevím, jestli to úplně souvisí, ale je pravda, že byl 40krát nominován na Nobelovu cenu a nedostal jí, takže já bych řekl, tím by se člověk neměl trápit. Ale on se tím asi trápil trošku. Tak. Ze začátku to vypadalo, že to je taková jako hříčka. Dokonce vycházeli v časopisech takové, jako to populárně vědecký časopis z roku 1937 říkal, že ta těžká voda, že to bude hrozně zajímavý. Už v té době někoho napadlo ji ochutnat. V té době se ještě ochutnávaly chemikálie. A dokonce tady ten norský vědec Hansen říkal, že mu připadá, že má takovou jako nějakou zvláštní chuť, k tomu se dostaneme. Ale tady vyšel hrozně pěkný článek, který říkal, no ona, ta těžká voda vlastně tam, protože je taková viskóznější a tak, tak třeba ona by mohla zpomalovat ty tělní pochody a mohla by nám prodloužit život. Zpomalily by nám ty naše hodinky biologické, takže by jsme mohli žít déle. Ona v té době, ten mililitr té těžké vody stál asi $1000, dneska se to zlevnilo. Takže oni říkají, že to asi není ještě zatím reálné, ale věda jde stále kupředu a jednou bychom mohli místo lehké vody pít těžkou vodu, prodloužili bychom si život. Ale je tam velké ale, že jo? Protože pokud se zpomalí ty životní pochody, tak se nám taky zpomalí myšlení. Takže oni tady správně říkají, že lidé v aktivním věku by to dělat neměli, ale jakmile už se staneme důchodci, tak potom je to lákavá představa, jak si třeba ten důchod prodloužit, když už člověk nemusí tolik, to tam píši, jo, to já neříkám, tolik aktivně přemýšlet, takže je možné jako přejít na tu těžkou vodu a protáhnout si ten důchod. Tak to v roce 1937 byla docela zajímavá představa. Ale nás tam teda zaujalo spíš to, že když se to ochutnal, tak někdo říkal, že to má takovou jako zvláštní nasládlou chuť. No a jako věda, historie vědy je docela zajímavá, někdy se v tom člověk může ztratit, ale zajímavé je, že tyhle věci nejsou v těch databázích, takže dneska, když studenti hledají nějaké články a řeknu jim, podívejte se, co se o tom už napsalo, tak jako by věda začala existovat někde kolem roku 1980, co pokrývají ty databáze. A zajímavé je, že už i předtím žili vědci a docela dělali zajímavé věci. A protože v těch knihovnách to je, takže občas stojí za to se podívat, co v těch knihovnách je. A
někdy v roce 35 vznikla zajímavá debata, kdy ten norský vědec Hansen odvážně vypil 10 ml těžké vody. Byli u něj tři lékaři a dívali se, co to s ním udělá, neudělal to s ním vůbec nic, ale říkal, že to má nějakou jako takovou zvláštní chuť, jako mu to připomínalo nasládlou chuť nějakých dusíkatých plynů. A dověděl se o tom Harold Urey, ten člověk už v té době měl Nobelovu cenu za přípravu té těžké vody a říkal, to je blbost, přece se učíme už od základní školy, že změna izotopu nemůže změnit chemické vlastnosti, chuť je chemický senzor, takže to musí být úplně stejné. A protože byl o tom tak skalopevně přesvědčen, tak to sám ochutnal a prohlásil, že to je, že to má stejnou chuť, ty dvě vody mají úplně stejnou chuť, ještě zblbnul nějakého svého kolegu na chodbě a pak o tom napsal článek do Science. Což je docela hezký, jak vypadaly články v Science v roce 35, jednak to byly jenom dva odstavce, jednak jste mohli publikovat experiment, který jste udělali na sobě a na svém kolegovi na stejném patře. Tak. Ne, že by to dneska nešlo, ale je to trošku složitější už. No a tím vlastně ta debata skončila v literatuře, protože když nositel Nobelovy ceny řekne, že to je blbost, tak je to blbost, ne? Ne, že by se lidi tou těžkou vodou dále nezabývali, dělali se experimenty na zvířatech, nevím, jestli dneska by se tenhle experiment dal dělat, a myslím si, že byl docela brutální. Tohle dělali v Argonne National Lab, kde měli hodně těžké vody, protože mimochodem ta těžká voda se používala samozřejmě při vývoji jaderné bomby. Američané ji velmi silně používali, Němci vyráběli těžkou vodu v Norsku, dokud to spojenci nevybombardovali v roce 1943, takže tím se zastavil ten vývoj v Německu. No a zřejmě tam byly nějaké přebytky v těch 50. 60. letech, tak někoho nenapadlo nic lepšího, než tím krmit psy. Takže jim dávali jako pít těžkou vodu a v podstatě ta otázka byla, jak dlouho to bude trvat, než toto psa zabije. Je to jako dost blbý experiment, ale asi opravdu dneska už by to ty etické komise nepovolily. Ale zjistili, že to fakt trvá asi týden. A je třeba vlastně vyměnit velké množství těch tělních tekutin, 30-40%. Takže pokud se budete chtít někoho zavraždit, tak nepoužívejte těžkou vodu. Je to strašně drahý a je strašně neefektivní. Jako máme mnohem lepší jedy tady v laboratoři. Ale nakonec se to teda povede, no. Ale musíte vyměnit opravdu desítky procent, 20-30% tělních tekutin. Takže jak jsme se k tomu problému dostali my? My děláme, to je ještě další věc, kde se dneska těžká voda nejvíc používá. Používá se při spektroskopických měřeních. Když děláte měření třeba infračervenou spektroskopií, nukleární jadernou rezonancí nebo neutronovým rozptylem, tak velice často je výhodné ten experiment provést ne v lehké vodě, ale v těžké vodě. Protože se vám třeba otevře spektroskopické okno, kde ta těžká voda neabsorbuje a můžete se dívat na tu rozpuštěnou látku. Nebo můžete srovnat, jak se to chová v lehké a v těžké vodě a odečíst ty dva efekty. Takže ta těžká voda se hodně používá spektroskopii a my to používáme, když děláme měření neutronovým rozptylem. Často měříme nějaké roztoky vodní a uděláme měření v lehké vodě, v těžké vodě, pak to odečteme od sebe, tím se nám vlastně zruší ten efekt vody a získáme informaci o té rozpuštěné látce. No a když měříte neutronovým rozptylem, tak potřebujete ty neutrony a nejlepší způsob, jak získat neutrony, je do nějakého jaderného reaktoru, ideálně vědeckého, který produkuje hodně těch neutronů, takže tohle je třeba reaktor v Grenoblu. Tam mimochodem je docela pěkný, že já jsem asi 10 metrů od jádra toho reaktoru a tady mám někde ten Geigerův počítač a my jsme si ho pak vzali do letadla a když člověk letí letadlem do toho Grenoblu, tak to píská mnohem víc než 10 metrů od jádra toho reaktoru. Mají to jako Francouzi docela dobře vychytaný, takže se tam dá chodit v šortkách a tak. Je to bezpečnější než letět letadlem do té Francie. Tady jak svítí to červené světýlko, tak zatím už se jako nemá chodit, no, ale před ním je to všechno v pořádku. No a když měříte tím neutronovým rozptylem, tak vy napíšete projekt a oni vám dají třeba 5 dní na měření a máte to 24 hodin denně a první 2 dny je to dobrý a jste ještě svěží, pak začnete trošku jako upadat a třetí, čtvrtý den přijdou takový ty blbý nápady, že třeba co kdybychom to ochutnali, co tam děláme. A mimochodem všichni studenti se učí, že dneska jsou 3 věci, které nesmíte dělat s chemikáliemi, nesmíte na ně šahat, nesmíte k ním čuchat a nesmíte je ochutnávat. To je prostě 19. století. No tak den 4 jsme začali popíjet těžkou vodu, protože tady ten můj student Štěpán Týmr říkal, já jsem se někde dočet, že je sladká. A my jsme říkali, to je přece blbost, ne? Tak je to jako chemicky úplně to samé. No a tak jsme to ochutnali a je sladká. No a tak když jsme potom přijeli do Prahy, tak jsme to začali zkoušet na dalších studentech. Mimochodem, než jsem to teda začal zkoušet na svých studentech, tak jsem zjistil, že to je bezpečné. A to se zjistí tak, že těžká voda se používá při metabolických testech v nemocnicích, když třeba se měří, jak efektivně potřebujete potravu, jak měníte CO2 na vodu, tak jeden způsob, jak se to dá udělat, je, že si vypijete malé množství dvakrát izotopicky značené vody, to znáte D2O18, a
měří se, jak vám vznikne CO2 z toho CO2-18. Takže je prostě standardizovaný protokol, který vám dovoluje vypít až 10 ml té těžké vody. Takže my jsme nikdy nevypili víc a vlastně jsme nemuseli řešit žádné etické komise, je to prostě standardizovaný protokol, dá se to na lidech zkoušet. Takže jsme to zkoušeli, tohle je předcovidová doba mimochodem. No a zjistili jsme, že 9 z 10 studentů našich jako pozná, rozezná těžkou vodu od lehké vody a ten vjem je takový, že to je tak sladké jako asi 1% cukerný roztok, to znamená velice málo oslazený čaj. No a pak jsme si řekli, aha, no tak to je jasný, tak prostě ta těžká voda je těžší a jak je to nějak jako těžší na tom jazyku, tak člověk to vnímá jako sladký, že jo. Takže jsme si koupili tu strašně drahou vodu H2O18, teda shodou okolností je přesně stejně těžká jako těžká voda, protože tady jsou, v těžké vodě jsou dva ty neutrony u těch dvou vodíků, tady jsou ty dva neutrony u toho kyslíku, ale ta molekulová hmotnost je 20 u obou. Takže jsme si za $500 koupili 1 ml téhle vody a vypili jsme ji slavnostně. To jako, nikdy jsem nepil takový alkohol tak drahý. A je to jako naprosto jako strašně smutný, protože není sladká. No. Ale zase je to zajímavý. Jo? Kdyby byla sladká, tak řekneme, tak je to jenom triviální efekt té hmotnosti. Takhle můžeme usoudit. Není to efekt té hmotnosti, je to efekt izotopické substituce vodíku za deuterium. No. Takže v tomto momentě jsme si byli v podstatě jistí, že ta těžká voda chutná sladce, že to, co se psalo v těch 30. letech, že jako to na tom něco je a že ten kolega Jury to jako zbytečně příliš rychle jako odvrhl. Ale jako prostě nedá se napsat článek o tom, že jsme u reaktoru popíjeli těžkou vodu a pak jsme to zkoušeli tady v kuchyňce. Že? Takže jak z toho udělat jako vědeckou studii? No naštěstí já jsem si vzpomněl, že mám kolegyni v Izraeli, já jsem tam kdysi byl na postdokově, ona tehdy byla studentka, známe se 20 let a ona skončila na, tady se tomu říká hnojárna, oni tomu říkají Agricultural Faculty je v oddělení, které zkoumá v podstatě umělá sladidla. A má vycvičenou tuhle kohortu studentů a studentek, kteří jsou vycvičení na to, aby poznávali, jestli A je sladší než B a B je sladší než C. V podstatě to je celý, co dělají. A pak o tom napíšou PhD práci. A v podstatě testují průmyslová umělá sladidla a snaží se zjistit, která jako jsou sladší, že jo, která jsou efektivnější, která popřípadě chutnají hořce a tak. Takže to jsou ideální jako ideální objekty pro náš výzkum. Takže já jsem říkal, na co jsme přišli, mám říkal, že to je blbost a já jsem nakonec ukecal, že udělá aspoň ten první experiment, který vždycky dělají a to je tak, tomu se říká trojúhelníkový test. To je takový, možná jste někdy takhle přišli o peníze, když se hrály ty běrky, že jo, někdo u hlavního nádraží. A je to trošku podobný princip. Prostě máte tři kelímky, v tomto případě budou teda otočené normálně, a ve dvou těch kelímcích bude normální voda a v tom třetím bude těžká voda. A ten student neví, který je který. A teďka ta otázka je, má určit, který ten kelímek, ta voda z kterého kelímku chutná jinak než ty další dva. A pokud by to bylo úplně náhodné, pokud by se mohlo rozeznat, tak třetina studentů to určí dobře a dvě třetiny to určí špatně, že to je úplně triviální statistika. Takže tenhle ten test jako nic nestál, my jsme poslali prostě do Izraele těžkou vodu, ona to vyzkoušela, na obratem nám napsala, jdeme dál, protože se ukázalo, že 22 ze 6 studentů to určilo. A ta pravděpodobnost, že tohle je náhoda, tak se dá statisticky spočítat, je menší než 0,1%. Takže to už začíná vypadat, že možná na tom něco je, tam nějaký efekt je. A teďka, když děláte chemii a najdete nějaký efekt, tak 90% případů to znamená, že máte nečistou tu látku. Že tam je nějaká příměs. Prostě my jsme si koupili tu nejčistší těžkou vodu, která je, ale ani ta nejčistší není úplně čistá. Třeba tam něco zbylo, lidský jazyk je prostě mlsnej, chutá tam něco hrozně sladce. Takže jsme si říkali, dobře, tak teď musíme ukázat, jestli to náhodou není nějakou příměsí. Takže jsme destilovali a čistili a měli jsme vlastně 4 stupně destilace, 4 stupně prostě čistoty té těžké vody a to též jsme udělali s lehkou vodou. A mimochodem ta lehká voda to není z vodovodu, to je prostě taky předestilovaná čistá voda, ale pak jsme to 4x ještě udělali. A dělali jsme ty experimenty na těch studentech, tentokrát už to bylo jako kvalitativní experiment, to znamená, měli nám na nějaké škále říkat, jestli jim to chutná sladce nebo ne, či nula je vůbec to není sladce. 20 je cumel, tak konzistentně ukazovali, že ta těžká voda jim chutná sladce a co je strašně důležitý, ten efekt nemizel s tím přečišťováním. V podstatě v rámci chyby byl pořád stejný a konzistentně lehká voda jim nechutnala sladce a zase neměnilo se to s tím, jak jsme čistili tu vodu. Pořád nám to nebylo málo, tak jsme tady rekrutovali našeho kolegu Pepu Cvačku, který bude mluvit tady zítra, že jo?
nebo ve středu, tady budeme mluvit, který dělá hmotnostní spektrometrii, to je velice citlivá metoda, jak určit nějaké příměsi, tak jsme mu dali tu naši nejčistí lehkou vodu a nejčistí těžkou vodu a on říkal samozřejmě, on tam vždycky něco najde. Ale řekl nám, že ta těžká voda, ta naše je čistší než ta lehká voda. Takže to si myslím, že je docela dobrý už přesvědčení, že to není příměsí, že to je jako opravdu inherentní efekt té těžké vody. No tak dobře, takže se v Izraeli provedla celá sada měření a tohle je vlastně shrnutí celé té studie do jednoho slajdu, tak já vás provedu těmi výsledky. To vypadá jako trošku nudný grafy, ale vlastně je to docela zábavný, tak já se pokusím vám to zabavnit. Takže první jsme si říkali, dobře, tak když normální voda nechutná sladce, že normální voda má neutrální chuť, jako někdy se říká, že čistá voda je sladká, ale to znamená, když se napijete něco, co není třeba slaný vody a potom si dáte čistou vodu, to je jako následná chuť, jo? Ale čistá voda sama o sobě je ten standard, ten neutrální standard, který nemá žádnou chuť. Takže když začneme 0% D2O, čistá lehká voda a budeme postupně míchat ty roztoky, až dojdeme do úplně čisté těžké vody, tak člověk by předpokládal, čím víc tam bude těžké vody, tím více ten efekt se bude projevovat a skutečně je to tak. Během toho výzkumu ta naše kolegyně Maša nějak přeměnila tu škálu, tak předtím ta škála sladkosti byla od 0 do 25, pak se ustály na škále od 0 do 9, ty studenti se přetrénovali, taky to zvládali. Takže ta čistá voda je jako někde kolem jedničky, ta D2O někde kolem šestky, takže je vidět, že jak tam přibývalo té D2O, tak ten roztok sládl. Či to tak nějak by člověk očekával. No, další, co jsme se ptali, je, jestli ten efekt je aditivní. Jestli když tedy budeme dávat do čisté vody nějaký roztok, cukerný roztok, tak samozřejmě budeme to vnímat, že to je sladší a sladší, čím víc tam bude cukru. A co když to budeme dělat s těžkou vodou? Přidá se to k tomu, bude to jako dvakrát sladké, funguje to. Jo? Třeba pro glukózu, vždycky modrá je lehká voda, červená je těžká voda, abyste jako, si to vždycky jako zapamatovali. Takže je vidět, že když budeme přidávat stejné množství cukru do lehké a do těžké vody, vždycky je to v podstatě offset, je to posunuté. To znamená, ty dva efekty se sčítají. Funguje to i pro další cukry. Tak a pak jsme si říkali, a co když to působí i na jiné chutě? Nemáme jenom sladkou chuť, máme těch pět základních chutí, to znamená sladká, slaná, kyselá, hořká a pak to, čemu se říká umami nebo masná chuť, taková ta, a je to v podstatě sodium, je to glutamát sodný, takový to, co se toho lidé někdy bojí. A celá asijská kuchyně je na tom založena. Tak tomu budu říkat umami. No a tak jsme říkali, tak co když jsme zkusili, jestli třeba to taky nefunguje s tou, jako nezvyšuje tu umami chuť. A nefunguje to. Protože tady vidíte, že ty křivky jsou asi něco jak prohozený, ale to v rámci chyby. To znamená, přidávali jsme ten glutamát a ty studenti správně říkají, protože oni nejsou vycvičeni jenom na cukry, oni jsou vycvičeni na glutamát a na soli. Tak říká, ano, je to víc a víc umami, ale je vlastně úplně jedno, jestli je tam těžká nebo lehká voda. A další efekt, který je docela zajímavý, a to se ví, že cukry maskují hořkou chuť. Víte, že když máte spolknout hořkou pilulku, tak je dobrý si to osladit. A to skutečně funguje, jako cukry maskují hořkou chuť. Tak jsme se ptali, bude těžká voda maskovat také hořkou chuť? Takže jsme jim dávali chinin, ten je hodně hořkej. A v lehké vodě prostě ten efekt, to vnímání hořkosti vyskočilo velmi prudce a pak se saturovalo. V té těžké vodě při malém množství toho chininu tak došlo k tomu maskování. Pak když už tam toho chininu bylo moc, tak to maskování zmizelo. Ale skutečně to funguje stejně jako cukry, těžká voda maskuje hořkou chuť. No a další, a to je taky hrozně pěkný, existují blokátory sladké chuti. Jeden z nich je třeba laktizol. To je úplně jako fakt fantastický, vy si vypláchnete pusu roztokem laktizolu. A pak si máme Coca-Cola a není vůbec sladká. Jako vůbec. A trvá několik minut, než se obnoví ten vjem sladké chuti. Takže to samé jsme udělali s tou těžkou vodou, či smíchali jsme těžkou vodu s laktizolem a ten vjem sladkosti šel do nuly. U normální vody to šlo z nuly do nuly, tam se nic nezměnilo. Takže blokátory, známé blokátory sladké chuti fungují i na tu těžkou vodu. To znamená, opravdu se to chová přesně stejně jako cukry. Tak když jsme si ověřili, že tyhle experimenty se bezpečně dají dělat na lidech, tak jsme si řekli, co bychom to neskusili taky na myších. Obvykle se to dělá obráceně, ale my jsme teoretici, takže jsme to otočili. Nejdřív jsme to vyzkoušeli na lidech a když se lidem nic nestalo, tak jsme to zkoušeli na myších. No, ta otázka byla, jestli myši na to budou reagovat stejně, protože se ví, že receptor sladké chuti u myší vypadá trošku jinak než u lidí. Smůla je, že my nevíme přesně, jak ty receptory vypadají. My známe tu sekvenci aminokyselin, ale neznáme tu třídimenzionální strukturu.
No, takže tady nám pomohly zase kolegyně z ústavu, Lenka Maletínská a tady Veronika, její pozdočka. Oni dělají výzkum na myších úplně jiný, oni zkoumají obezitu, ale to je jedno. Prostě nám věnovali pár těch myší a oni mají skvělé zařízení, kde ty myši chovají a tam mají takové nádobky s vodou, kterým se říká odborně likometr, což česky by se přeložilo jako lízacometr, kde umějí velice dobře měřit, jak ty myši olizují a odebírají tu kapalinu velice přesně. Takže my jsme těm myším nejprve nabídli normální vodu, anebo sladký roztok. A myši mají rádi sladký roztok, jako to je pro ně výživný. Takže když si mohli vybrat, tak tady jak ubývá hladina v té nádobce. Myši jsou noční zvířata, takže se vždycky měřilo jednu celou noc. A tady je vidět, že té sladké vody ubývalo mnohem víc než té normální. A my jsme říkali, tak jestli budou ty myši jako lidi, tak s tou těžkou vodou by se měly chovat stejně. A nechovali. To bylo hrozně zajímavé. Tady je, když jsme jim nabídli lehkou vodu nebo těžkou vodu a v rámci chyby je to stejný. Oni nerozlišali. Až druhý den, to je docela zajímavý, se začali té těžké vodě vyhýbat, protože myši si za den vymění až 20 až 30% tělních tekutin a pro ně už to opravdu začínalo být hodně jako nepříjemný. Takže oni se naučili, že ta těžká voda jako je špatná, ale ze začátku jim to bylo úplně jedno. A tady se udělá kontrolní experiment, že jim dáte dvě nádobky, které obě mají stejnou vodu a také nerozlišují. Takže na rozdíl od lidí myši nevnímají těžkou vodu jako sladkou. Taky se ví, že třeba ten laktizol, který u lidí blokuje sladkou chuť, tak u myší ji neblokuje. Takže ta myšlenka, která tady vznikla, je, že ten efekt se možná bude projevovat tam, kde ten receptor lidský a myší se někde liší. No a potom, jo, tak pojďme se podívat, jak ten receptor vypadá. Tohle maličko biochemie, ale úplně minimálně, protože já ji vůbec neumím, takže to bude úplně jenom takový úvod. Takhle vypadá ten receptor. Je to, čemu se říká GPCR receptory. Česky se tomu říká receptor spražený s G-proteinem, G-protein coupled receptor. A to jsou receptory, které lidské tělo využívá pro mnoho aplikací. V podstatě vždycky, když chceme reagovat na nějaký podnět, který přichází z vně buněk a potřebujeme ho přenést dovnitř do buněk. Takže přesně chuť je třeba takový. Takže přijde nějaká chemická látka tady v extracelulární oblasti, naváže se, tady dojde k nějaké změně struktury toho proteinu, to se přenese přes tu membránu, anebo ta látka přijde přímo do té membrány a pak dojde k nějaké změně uvnitř té buňky a tady se naváže ten G-protein a spustí se nějaká signální kaskáda, typicky se tam potom spustí vápníková signální kaskáda nebo inositol monofosfát, to už je celkem jedno. Takže tenhle ten receptor, takhle vypadá receptor sladké chuti, akorát my nevíme přesně, jak vypadá, protože neexistuje struktura, my jenom odhadujeme, že vypadá nějak takhle. Je to dimer těchto dvou receptorů spražených s G-proteinem. Zajímavé je, že takhle vypadá ten receptor sladké chuti, takhle vypadá receptor té chuti umami. Jeden ten monomer je úplně stejný, druhý je hrozně podobný. Ale prostě tenhle reaguje, tenhle nereaguje. Takhle třeba vypadá receptor hořké chuti, ten vypadá trošku jinak. Takže takhle vypadají ty receptory a nám se nakonec povedlo ještě ve spolupráci s kolegy na Technické univerzitě Mnichově udělat takový experiment, který, jak bych to řekl, když jsme dělali ty experimenty na studentech a na myších, tak to je takový jako solidní 20. století, jo? Ale přece už jsme trošku v tom 21. století a dneska ta biochemie je někde jinde a ona se snaží dělat všechno vlastně na buněčné úrovni. A dneska se dá udělat to, že vy vezmete nějaké kmenové buňky, nějakou sérii kmenových buněk, tohle jsou nějaké lidské embryonické ledvinové buňky, ale to je celkem jedno. A co se dá udělat je, že do těchto buněk se dá vložit gen, který vlastně kóduje syntézu tohohle receptoru sladké chuti. A vy vložíte ten gen, ty buňky prostě nasyntetizují tenhle receptor, zabudují si ho do té buněčné membrány a my se můžeme ptát těch buněk, jestli reagují třeba na nějakou sladkou substanci, na cukr. Jak my to poznáme? Právě protože se to naváže na ten GPCR receptor a spustí se nějaká kaskáda, tak my třeba vidíme, že se zvýšila koncentrace vápníku anebo inositol monofosfátu, na co máme nějaké indikátory. Takže tady úplně vyloučíte studenty nebo myši, jednak je to teda jako v principu levnější, ale důležité je, tam není žádná psychologie. Tam už se nedá říct, že ty studenti si to vymysleli, ty buňky si to prostě, ta kolonie buňek si to nevymyslí. Ta nemyslí, ta má jenom ty receptory. Takže právě ty kolegové v Mnichově připravili tyhle ty buňky transfekované tímhletím genem, který se vytvořil ten receptor. No a pak jsme jim nabídli sladký roztok a to samozřejmě na to reagují. No ale pak jsme jim nabídli těžkou vodu a zase zvyšovali jsme koncentraci těžké vody v té Petriho misce, kde ty buňky byly. No a najednou prostě začaly reagovat a funguje to. Prostě vy nepotřebujete studenta na to. Vám stačí prostě
jako nespecifická kmenová buňka, která je transfekovaná, která si vyrábí ten receptor. Či to je vlastně přímý důkaz, že na to reaguje přímo ten receptor sladké chuti. A ještě pěkný je, když tam přidáte ten laktizol, tak ten efekt zase jde do kytek. To znamená, skutečně tam funguje ten blokátor už na této úrovni, molekulární úrovni. Takže ten závěr je, těžká voda aktivuje lidský receptor sladké chuti. Ale jak to funguje, že jo? Jak to celý funguje? No a já bych vám hrozně rád dal odpověď, ale já vám dám jenom takovou polovičatou. Prostě my jsme, jako, to jako není to dodělaný ten výzkum. Ale řekli jsme si, OK, tak zkusme to modelovat. Molekulové modelování nám vlastně dneska ukazuje, jak se vlastně na atomární úrovni ty látky spolu vážou a možná nám to něco poví. Takže my jsme si udělali počítačový model těžké vody, což mimochodem nebylo úplně, to bylo docela těžké, ale máme ho. A pak jsme si řekli, dáme tam ten receptor. Ten receptor je strašně velký, takže my jsme si řekli, soustředíme se na část toho receptoru, kde se nejvíc slyší ta lidská a ta myší, protože to je to podezření, tam by mohl ten efekt být. A ukazuje se, že to je v té transmembránové části. To znamená, když se vrátím kousek zpátky, tak jsme si vyřízli tady tenhle kousek toho receptoru spolu s tou buněčnou membránou. Takže tady máme ten receptor v buněčné membráně a teď jsme ten receptor nechali, vlastně simulovali jsme ho v lehké vodě a v těžké vodě a dívali jsme se, jestli se chová nějak jinak. A on se chová trošku jinak. To, jak jsem říkal, že ty bílkoviny v těžké vodě jsou takové tuší, to je vidět, tady prostě je průměrná třeba jako velikost té bílkoviny, tak ona se jako trošičku zmenší a také tady to měří rigiditu, ona je o něco rigidnější. To znamená, ano, my vidíme, že ta těžká voda má efekt na ty bílkoviny jsou takové jako rigidnější, méně se hýbou a jsou trošku jako kompaktnější. Co je ale problém je, a tady jako musím zcela přiznat porážku, jako my nevidíme nic specifického na tom receptoru sladké chuti. Když vezmeme jinou bílkovinu, tak to bude fungovat taky. Takže ano, těžká voda má malý efekt na bílkoviny, ale co přesně specificky se děje v tom receptoru sladké chuti? Někde na tom vazebném místě možná se tam váže trošku víc té těžké vody než sladké, než lehké, ale protože my ani tu strukturu neznáme přesně, tak tady jsme hodně na tenkém ledě. Takže my jsme to jako nakonec opublikovali, ale je to takové jako nedodělané. Takže my jsme dokonce teda nejdřív to poslali, my jsme to dodělali letos na jaře a tak jako, protože si myslíme, že jsme vtipní, tak jsme to poslali do Science jako erátum a napsali jsme jim, podívejte, jako v roce 35 se publikovali chybný článek, tak teďka konečně to je správně. A oni mají taky smysl pro humor a oni nám napsali, to je moc hezký, ale my publikujeme eráta jenom 5 let zpátky. Takže to neprošlo, tenhle myšlenka. Tak jsme to pak publikovali teda někde jinde, ale jako celý článek. A myslím si, že se dá shrnout, je, že jsme prokázali, že těžká voda chutná lidem sladce, že těžká voda aktivuje receptor sladké chuti a že jde o kvantový jev. Není to teda takový to, jak když se někdy mluví o kvantové biologii a takové té koherence a tak, ale je to vlastně triviální kvantový jev, anebo přesně je to absence kvantového jevu. Ta těžká voda je méně kvantová než lehká voda a my z nějakého důvodu, který úplně jako nedokážu dneska vysvětlit, na to dokážeme reagovat a ještě na to reagujeme tak, že to vnímáme sladce. To znamená, závěr je, kvantové jevy chutnají sladce. Nechutnají slaně, nechutnají kysele, nechutnají umami a chutnají sladce. Přesně nevím proč. Takže tohle je takový jako závěr té první storky. A jdeme dál. Baro, kdy mě řekne, že už jako mluvím moc dlouho? Ano, ano. Ten receptor sladké chuti reaguje, když je kalorické sladidlo třeba glukóza a nekalorické nějak jinak. No to je strašně zajímavé. Děkuji za ten dotaz. Já se tady ještě vrátím k tomu receptoru. My o něm říkáme, že to je promiskuitní receptor. Jako člověk by si jako naivně myslel, že reagujeme jenom na cukry. Není to pravda. My reagujeme na ty umělá sladidla, která jsou třeba chemicky velmi rozdílná. Dokonce jsou soli, které chutnají sladce. A to bych jako vám nedoporučoval zkoušet, to se zkoušelo v 19. století. Chlorid olovnatý, chlorid berylnatý, jako hodně hnusný chemikálie. Chutnají velmi sladce. Jo. Ten receptor dnes ví, že má asi 9 vazebných míst, kde se ty jednotlivé molekuly můžou vázat. Takže my vlastně úplně přesně ani nerozumíme tomu, co vnímáme jako sladce a co ne. Ale je to celá škála různě chemických látek, které vnímáme jako sladké. A z nějakého důvodu ta těžká voda se k ním přiřazuje. No. Ale je to přesně, čemu říkáme promiskuitní receptor. No. Děkuju. Takže já bych skončil tu první storku s tím, že teda vzkazujeme panu Jurimu, který samozřejmě už tady dlouho mezi námi není, že tady se píše v tom novém článku, že D2 ochutná sladce, ale nic se neděje, jeden z 10 lidí to nepozná, tak třeba jste to byl vy. Mimochodem taky, když si dáte kafe, tak to asi půl hodiny nepoznáte. Kafe výborně blokuje jako vnímání chuti. Tak a teď bych teda zbyl 10-15 minut něco úplně jiného, tohle znáte, že jo? And now for something completely different.
A to bude druhá storka a ta se týká kovové vody. A ta je úplně o něčem jiném, ale také se to týká vody. Tak a ta základní myšlenka, teďka zase musím trošku odbočit. My rádi, když mluvíme o nějakém našem výsledku, tak rádi to prezentujeme. Na začátku jsme měli myšlenku, pak jsme ji rozvinuli, pak jsme ji ověřovali a nakonec jsme to teda ověřili a napsali článek. Jako většinou takhle to nefunguje. Že? Na začátku je nějaká, jestli myšlenka tak většinou chybná, nebo nějaký pocit, nebo něco a teprve jako zpětně to nějak jako racionalizujeme. Ale já to takhle udělám, takže zpětně racionalizuji, co kdybychom se pokusili udělat z vody kov, udělat kovovou vodu. Protože víme, že voda je nekov, že čistá voda je perfektní izolant, když ní rozpustíme nějakou sůl, tak možná to bude elektrolyt a rozhodně se to nechová jako kov. Nemohla by se za nějakých podmínek voda chovat jako kov? A já tu otázku můžu rozšířit, jako nemohl by se za nějakých podmínek třeba tenhle stůl chovat jako kov? A to odpověď je ano, v podstatě každá látka, každý izolant se může chovat jako kov a jediné, co je k tomu třeba je, že my potřebujeme ty atomy v tom izolantu stlačit k sobě natolik, aby se nám začaly překrývat elektronové obaly a aby, protože izolant je charakterizovaný tím, že každá molekula si vlastně drží ty svoje elektrony, tak aby ty elektrony se začaly sdílet a vytvořily se to, čemu se říká vodivostní pás, to, co máme v každém drátu, kdy ty elektrony už nepatří jednotlivým atomům a molekulám, ale jsou sdílené celým tím materiálem a mohou vlastně téct tím materiálem a to, co dává vlastně tu kovovou vodivost. Takže ta otázka není o tom, jestli se dá voda proměnit na kov. Voda se dá proměnit na kov, stejně jako tenhle kůstu se dá proměnit na kov. Ta otázka je, jaký k tomu potřebuje tlak. A ten tlak se dá spočítat a pro vodu je třeba asi 50 milionů atmosfér, což pro představu je docela dost. Největší tlaky, které se na Zemi podařilo v laboratoři vytvořit třeba laserovým stlačováním, je asi 5 milionů atmosfér. Takže to asi 10x víc, než to se kdy na Zemi podařilo. Ale je pravda, že zřejmě v jádrech velkých planet, třeba Jupiter nebo Saturn, tak někde v tom jádru tyhle tlaky se vyskytují a dokonce není vyloučené, že tam je voda, takže je docela dobře možné, že tam je kovová voda. Takže správný přístup k tomuhle té otázce, jak teda jestli lze připravit kovovou vodu, by bylo vzít studenta tady na Zemi, domluvit se s Elonem Muskem nebo s někým, vyslat studenta s vrtákem na Jupiter nebo na Saturn, nechat ho vrtat, provrtat se někam do jádra, odebrat vzorek, naměřit, vrátit se, opublikovat. Jo. Takhle by to bylo správně udělat. Ale nějak jsme na to nedostali financování zatím ještě, takže jsme si říkali, jestli by to nešlo nějak jinak. A na Zemi, bez toho, že bychom tedy opouštěli tady tu malou planetu, kde takové tlaky nejsou. A ten náš cimrmanovský úkrok byl takový, když se nemůžeme tu vodu stlačit, tak co kdybychom místo toho jí masivně nadopovali elektrony natolik, že se tam právě vytvoří ten vodivostní pás, či nevytvoříme čistou vodu, ale nějaký roztok, vodní roztok, kde bude tolik elektronů, že už si je ty molekuly neudrží a vznikne tam vodivostní pás a začne se to chovat jako kov. No a to každý ví z hodin chemie, že to jde. Masivní dopování elektronů do vody se dá udělat tak, že do vody dáte alkalický kov. Třeba sodík. A to funguje. Vezmete kus sodíku nebo draslíku, dáte ho do vody, ustoupíte poměrně daleko a tohle je, co vznikne. Jako měla by vzniknout kovová voda, ale ona úplně nevzniká a místo toho vznikne výbuch. Asi jste to zažili v laboratoři. Prostě ano, ty elektrony se tam masivně dostanou do té vody, ale je tam malinký háček a ten háček je to, že ty elektrony jsou strašně reaktivní. Jsou do té míry reaktivní, že to vede chemické explozi. Takže místo kovové vody máte explozi v laboratoři. Takže to úplně nešlo. Takže my jsme si říkali, uděláme takový úkrok stranou a zkusíme to teda s nějakým jiným materiálem. A ukazuje se, že materiál, kde to funguje docela dobře, je kapalný amoniak. Jak jsem na tom s časem? Hodně špatně už? Nebo ještě dobrý? Koukáte na hodinky? Ještě dobrý? Jo, všichni držíte ještě, jo? Tak dobře. Až první člověk odejde, tak já začnu nervóznět. Tak, ví se, že v kapalném amoniaku vlastně se dá udělat to samé jako ve vodě, ale ta výhoda je, že tam k té explozi nedochází. Tam ta chemie probíhá mnohem pomalej, je to dané tím, že pH amoniaku je 24 a ne 14, prostě ta reakce tam neběží. Takže když budete dávat alkalické kovy do vody, tak vám vznikne nádherný modrý roztok. To jsou elektrony, které jsou v té vodě rozpuštěny jako izolované elektrony, mají krásnou modrou barvu a ten roztok pak vede
elektřinu jako v podstatě roztok soli, jako elektrolyt. A zajímavé je, když začnete to alkalického kovu tam přidávat víc a víc, tak dojde k fázovému přechodu a v nějakém momentě vám skutečně vznikne kov. Nádherný zlatý bronzový kov, vodivost naroste najednou o 4 řády, má to kovový lesk a je to prostě kov. Čili kovový amoniak, to je známe asi 60 let. A my jsme ho pořádně proměřili, to jsme zase nedělali na jaderném reaktoru, ale na synchrotronu. A moje studentka teďka natočila takové pěkné video o tom, tak já vám ho pustím. A nevím, proč tady nejde zvuk, ale stejně z tomu pouští jenom kvíny. Takže aspoň uvidíte. Ten problém s kapalným amoniakem je, že ho musíte chladit. Takže všude tam uvidíte spoustu dusíku. No a potom, když ten experiment doděláte, tak potom musíte jít někde do kanálu to vylít a on to trošku vybuchuje, ale je to docela v pohodě, chemicky vzniká jenom hydroxid sodný, takže trošku pročistíte kanál. Ale všechno je to o tom chlazení, a ten synchrotron je dost velký, jo, a kafe, protože se měří přes noc, takže to je taky důležitý. Takhle se vypadá ten přístroj, tohle je, když se stáčí dusík. No a ještě tam uvidíte, jak vypadá ten roztok, to je ta studentka, co to točila, Táňa. A takhle jsme se zbavovali přebytku, co nám zbylo po experimentu. A takhle se rozpouští litium v amoniaku, pořád to musíte chladit. A takhle krásně modře vypadá ten roztok, když tam je malá koncentrace toho alkalického kovu. Takže takhle nějak se měří a takhle to končí po tom měření. Je to docela jako zábavný. No a co můžete udělat? Právě na tom synchrotronu můžete naměřit spektra těch elektronů. To, čemu se říká fotoelektronové spektrum. V podstatě naměříte, jak jsou ty elektrony vázané. A dá se ukázat, že v tom modrém roztoku, pak se to dá i opublikovat, jo, a já bych to měl otočit, tak v tom modrém roztoku, kde těch elektronů je málo a jsou takové jako izolované, tak v tom spektru se objeví jeden izolovaný pík. Vlastně to je pík, který nám charakterizuje ty elektrony. A potom, když přidáváte víc a víc toho alkalického kovu, tak ono to krásně zezlátne a místo toho jednoho píku se tam objeví to, čemu se říká vodivostní pás, to, co je charakteristické pro kovy, s takovou, čemu se říká Fermiho hrana, a potom takové další píky, a to jsou plazmonické píky. A to není nic jiného, než kolektivní oscilace všech těch elektronů vlastně toho kovu. A to dává barvu, pokud ty oscilace jsou ve viditelné oblasti, tak to dává právě tu zlatou barvu tomu materiálu. Takže jako pro ten amoniak to jde a je to všechno v pohodě, ale teď samozřejmě ta otázka je, jestli by to nešlo pro tu vodu. No a já jsem říkal, pro tu vodu to nejde, protože když dáte alkalický kov do vody, tak místo kovu uděláte výbuch. No, tak mi se říká, jestli by to nešlo naopak. Místo toho dávat teda alkalický kov do vody, že bychom dávali vodu do alkalického kovu. A zase jsme si to nejdřív vyzkoušeli na tom amoniaku a na tom amoniaku to krásně funguje. Tak, teď jsem udělal ale chybu. Pojď zpátky. Tak, co jsme udělali je, že jsme rovnou šli do toho kovového stavu tak, že jsme vzali kousek alkalického kovu a začali jsme na něm kondenzovat páry amoniaku. Je to schlazené asi na minus 50 stupňů. A víte, když ty páry skondenzují, tak se rovnou udělá ten taková vrstvička toho kovu. A když ten amoniak pak zavřete z té bomby, tak ten kov tak krásně jako dendriticky roste, tak jsme z toho udělali takový vánoční video. To není žádná věda, ale je to docela hezký. No a tady jsme si vlastně na tom amoniaku ověřili, že skutečně takhle se dá rovnou jít do toho kovového stavu. Tak ta otázka je, jestli něco podobného by se nedalo udělat taky s vodou. A vlastně předejít tomu výbuchu. No a o mnoho měsíců později tedy mohu říct, že ano, že to jde. Tady mám video, kdy se to poprvé povedlo na tom synchrotronu naměřit. A všichni z toho byli takový docela nadšený, tak si to točili na mobil. To, když už si někdo něco točí na mobil, tak to už je velký vědecký objev. A tady jsme vlastně brali kapičku toho alkalického kovu roztaveného a na tom jsme kondenzovali trošičku vody. A vznikla tenonká vrstvička, taková tenonká zlatá vrstvička kovové vody. Na pár vteřin, ale dost dlouho na to, aby se to dalo proměřit. Já vám to ještě ukážu tady na dalším videu, kde to vidět trošku líp. Tak tady prostě odkapává slitina sodíku a draslíku, která je kapalná za pokojové teploty. A když se na to pouští vodní pára, tak vznikne takováhle tenonká vrstvička 100 nanometrů kovové vody. A vydrží to asi 5 vteřin, než to zreaguje, ale i té vody je tak málo, že to vlastně nevybouchne. A my to můžeme proměřit a můžeme zjistit vlastně, že to má skutečně kovové chování. Takže ta představa, kterou máme vlastně zdroj těch elektronů, to je ten alkalický kov, kondenzujeme velice malé množství vody, 10 na minus 4 milibaru, malinké množství vodní páry, vznikne tenonká vrstvička 100 nanometrů a do té se tak intenzivně vlastně rozpouštějí ty elektrony z alkalického kovu, že tam vznikne ten kovový stav.
A můžeme si to nafotit, ono to vypadá nádherně. Takhle to vypadá, když tam tu vodu nemáte, tak je to stříbrné, jako ten alkalický kov, a jakmile tam pustíte tu vodní páru, tak tam nakondenzuje ta vodní pára, vytvoří ten kovový stav. A jak ta vrstvička roste, tak se to ředí a vlastně přecházíte z toho kovového stavu do toho modrého nekovového. Takže tady je vlastně přechod kov, nekov. A v podstatě tohle je důkaz, tohle by mělo stačit, ale dneska těm časopisům to nestačí, musíte taky naměřit, musíte naměřit i spektra, takže tady je třeba v té viditelné oblasti naměřena, tady ta barva, tady ten plazmonický pík krásně naměříte ve viditelném spektru a na tom synchrotronu, když uděláte fotoelektronové spektrum, tak ten plazmonický pík naměříte také a naměříte vodivostní pás, který tomu odpovídá. Jestli máte nějaký dotaz? Ne, dobrý. Takže tohle už stačí, aby se to dalo nějak jako opublikovat. No a jsou to vlastně takové jako spektroskopické otisky toho přítomnosti toho nového kovu, který jsme vytvořili. Či na tom kovu, alkalickém kovu, my jsme vytvořili jiný kov, nový kov, a to je ta kovová voda, nebo kovový vodní roztok. To umělecké stvárnění by mohlo vypadat třeba nějak takhle, to nám udělal tady kolega Tomáš Beloň, před chvílí tady byl. Prostě stříbrná kapka alkalického kovu projde vodní párou a krásně zezlátne. Mimochodem, já jsem šel do té literatury hodně daleko, takže až do 20. let 20. století a ukazuje se, že kovová voda už je popsána v tradiční české literatuře. Jaroslav Hašek, Osudy dobrého vojáka Švejka. Poručík Dub poplácal Švejkovi po blůze. Co to tady neseš, ty jeden mizero, vytáhni to ven. Švejk vytáhl lahev s nažloutlým obsahem, barva, se zcela jasnou a zřetelnou etiketou koňak. Poslušně hlásím, pane lejtnant, odpověděl Švejk neohroženě, že jsem si byl do prázdné flašky od koňaku napumpovat trochu vody k pití. Jenže ta voda tam u té pumpy, jak vidíte, pane lejtnant, je nějaká žlutá, to bude asi nějaká železitá. Já bych si to přeložil kovová voda. Takové vody jsou moc zdraví a užitečný, takže najde se to v literatuře už dřív. No a možná vás napadla otázka, k čemu je ta kovová voda dobrá, když i Švejk říká, že taková voda je velmi užitečná. Asi není k ničemu dobrá. Takže spíš ta otázka je, proč to celé děláme. A mně napadá jenom taková paralela s kolegou Hillarym, který když vylezl na ten Mount Everest s Tenzingem, tak se ho taky ptali, proč leze na tu horu. A on odpověděl, protože existuje. A my jsme to měli trošku jinak, protože my jsme si mysleli, že taková voda existuje. Ale ona skutečně existuje. No a nebo se dá odpovědět, že když tady tu krásnou novou substanci, která nikdy předtím vlastně na Zemi nebyla vytvořena, uvidí nějaký nadaný studenti, tak třeba pak půjdou studovat chemii a jednou třeba udělají taky něco užitečného. Takže to je taková moje odpověď. A teď už se blížím úplně na konec. Chci poděkovat svým studentům a studentkám, kteří jsou tady na těchto fotkách, spolupracovníkům v Německu, ve Spojených státech, no a samozřejmě vám za vaši pozornost. Děkuju. A úplně nakonec. Mám tady dvě zkumavky, v jedné je těžká, v jedné je lehká voda, neřeknu, v které je která. Kdyby si to někdo chtěl ochutnat za přísně sterilních podmínek, mám tady sterilní stříkačky, tak můžete potom sem přijít a zkusit si to sami na sobě. Je to naprosto bezpečné a je to docela zajímavý. Tak děkuju a rád zodpovím jakékoliv dotazy, pokud nějaké budou. Já mám stupidní otázku. Má smysl zkoumat strukturu ty kovové vody v konfrontaci se strukturou obyčejné vody, která je sakra složitá a palina? To znamená, ta otázka je, co se stane s těmi molekulami vody? Když... Jestli teda je to pořád voda, anebo jestli je to úplně spíš... My to víme z té analogie z toho amoniaku, že vlastně ty molekuly amoniaku vypadají v podstatě stejně jako předtím. Tam pouze oni jsou vlastně nosiči těch dolokalizovaných elektronů. Takže já usuzuju, že té vodě se tak nic moc nestane. A to by se stalo, kdyby vzal nějaký super autoklav, dal by do něho nějaký takovýhle nosič a teď tam vnáš jako pumpoval elektrony. Třeba elektronovým dělem, přes nějakou optiku. No ten problém je, že ty elektrony jsou strašně reaktivní. Doba života elektronu ve vodě je menší než milisekunda. Je to něco mezi mikrosekundami a milisekundami. Nám se to podařilo vlastně trošku oblafnout tím, že jsme právě nepumpovali elektrony do vody, ale že jsme vodu tady, jo? Že jsme vodu dávali už na vlastně ty volné elektrony, takže jsme rovnou přešli do těch delokalizovaných, hodně koncentrovaných roztoků. A no, ta druhá cesta nefunguje prostě ve vodě. Funguje v amoniaku, no. Já bych měl ještě takovou připomínku k tomu prvnímu kovový vodík v Jupiteru. Myslím, že by se mohl projevovat tím, že tam
bude mít velké magnetické pole z vodivosti toho vodíku a tím by se to asi projevilo, což myslím má. Přesně má, tak, ano. Ne? Čili není třeba posílat tam ty studenty s vrtákem, dá se to, ano. Děkuju. Ale je trošičku těžké pak odhadnout, co je přesně ta substance, jestli je to kovový vodík nebo kovová voda. Ano, ale přesně, protože jakmile tam vznikne kov, tak tam můžou vznikat velké magnetické efekty. To je přesně pravda. Děkuju. Mě by zajímalo, říkal jste, že vlastně jakýkoliv materiál by se dal teoreticky změnit na kov. Jestli jste zkoušeli něco jiného kromě vody, jestli třeba nějaký uhlík, grafit, grafén, něco. Tak jsou lidé, kteří to zkouší tím tlakem. Existuje laboratoř v Lawrence Livermore, vlastně u San Francisca, kde přesně dělají to laserové stračování a tam zkouší různé materiály, včetně vody, a to se jim nepodařilo. Jim se podařilo vyrobit to, čemu se říká super ionic water, čiže super jontová voda, kdy se jim podaří vlastně tu vodu roztrhat na H+ a OH- a mají tam tu protonovou vodivost, ale nemají elektronovou. A to zkoušeli i s jinými materiály. Jo? No, my potřebujeme kapaliny, jo? My potřebujeme ty elektrony rozpouštět v nějakých kapalinách. No, a ta voda byla taková jako taková challenge, protože v tom ty elektrony jsou strašně reaktivní. Amoniak byl vlastně jednoduchý, to už připravili lidi před náma. Co jiného by se dalo vyzkoušet? Dali by se vyzkoušet jiný kapaliny, jo, v principu, jo. A teď buď to tam bude hodně reaktivní, a pak bychom to asi museli dělat tímhle způsobem, anebo to nebude reaktivní, a pak to jde vytvořit jako poměrně jednoduše, no. Pokud tam dostanete dostatečné množství těch elektronů. No. Což mimochodem to množství, kdy se vytváří ten kovový stav, je někde se to láme kolem 10 na 20 elektronů na kubický centimetr. To je zhruba tam, kde vzniká ten kovový stav. Celá hodně jich tam je. Tak já mám ještě jeden dotaz. Když jste zkoušeli tu sladkost té vody, při jaký jste to zkoušeli teplotě? Protože já mám pocit, že jako vlastně čím je voda teplejší, tím subjektivní vnímání té vody je sladší. Určitě, čím je vyšší teplota, tak tím sladkost vnímáme lépe. Zkuste si koupit zmrzlinu a roztavit si, to se nedá jíst. Je tak strašně sladký, že jo? Čili vjem, spíš je to naopak. Při schlazování nám tam ten vjem sladkosti klesá. My jsme to dělali normálně při pokojové teplotě, no. Jako je to tady. Tak jo, tak asi jsem vás zcela už... Tak jestli nejsou žádné další otázky, tak já moc děkuju a těšíme se zase někdy na shledanou. Další přednášky v rámci Týdne akademie věd proběhnou hned ve středu. To bude Josef Cvačka na téma hmotnostní spektrometrie a potom ve čtvrtek, pokud se chcete podívat na nějaké přednášky, které jsou doplněné i demonstračními pokusy se světlem, lasery a tak dále, tak ve čtvrtek opět zde v 18 hodin. Děkuju, nashledanou. Já taky děkuju a říkám, jestli je někdo odvážný, tak si to tady může vyzkoušet. Tu první část. Pití kovové vody nedoporučuji.